plátotlačka je všude. Dávejte si pozor. Nakote! Si, Luare! Nakote! Pojáfer! Plátotlačka nikdy nespí. No a pak mu povídám. Pokud nechceš mít uřizlý péro, tak mi vrátíš ty prachy. Plátotlačka se dožaduje pouze kvalitního pláta. Pokud ho nedostane, vraždí. Modlíme se k tobě, blátotlačko. Drahá blátotlačka. Dáme ti bláta, kolik budeš chtít. Studio 24 Angreštů uvede film o smrti, nenávisti, zradě a vraždění mladých slov. Nešla jste mi na bláta. Jelikož jsi mě dodala kvalitní bláta, seberu ti to rýba farčka. Tento film vyhrál cenu za nejlepší vajíčka. A kde mám to bláto, kováři? Doslova jsem se z toho posral. David Ehrlich, New York. Během sledování jsem chytl 5 infarktů a 10 mrtvic. Sylvie, večeře! Maminko... Takhle nevypadá noční můra. Takhle vypadá noční průrva. Třesení duší. Inforgettably. Distrubilní. Terifilní. Du blátotlačka. Und blátošlapka. Už brzy ve vašich kinech 2016.